ani kapr. Ryba sa neumí utopiť. Ale kaprio. Když dýchá vodu. Ale kaprio. Takže kaprio. Kapr nemá plíce. Tak sa neutopí. No žabra. Dýchá ve vode. Ale ty kaprio. Tak nie do na ryba. Daj mi kostečku. Ryba je takú. Daj mi kostečku. No. Takže malá. Díky. Aj delfíny sú malé. No a delfín je veľký. A ešte jedno nedaj. Ten je veľký. Ešte jedno honem. Až pôjdem niekdy na dovolenú, tak pôjdem za delfínama. Delfíny. Majo, toď ma kostečku. Do Itálie, kdyby jsme jeli na dovolenou, tak tam delfíni hrajou divadlo. Ano, a já za nima půjdu. No tak to asi ne. Ale jo, ale státku, a půjdeme za nima a proč? To se nemůže. A proč? Že kdyby byla ty delfín? Neťu. On by tě plácl a... Ty děti chceš dát? Jo. Jak auto?